Litvínově se po dlouhých letech znovu otevřel pro veřejnost tamní zámek Valdštejnů a lidé chtěli být u toho. Slavnostnímu aktu přihlíželi stovky Litvínovanů i obyvatel okolních měst. Já myslím, že to nejdůležitější je, že se podařilo naplnit záměr, který zastupitelstvo odsouhlasilo v roce 2007, že zámek Valdštejnů se po rekonstrukci stane takovým regionálním centrem pro vzdělávání, kulturu a také společenské vyžití. Historická stavba je v majetku města. Znovu otevření předcházela rozsáhlá rekonstrukce podpořená ministerstvem financí. Po údobí, kdy vlastně byl zámek nedobytnou tvrzí, byť uprostřed města, byl neustále zamčený a hrozil tady nějaký úraz po pádu omítky, tak myslím, že to nejdůležitější je, že se stane vlastně objektem, který bude trvale sloužit veřejnosti, že bude volně průchozí každý den z Mostecké ulice do Zámeckého parku. To znamená, že bude běžně sloužit prostě našim občanům a i návštěvníkům, kteří do Litvínova přijedou. Zámek bude nyní důstojným místem, třeba pro uzavření manželství. Zámek, aspoň tak, jak už se ukazuje zájem ze strany veřejnosti, bude také místem, kde se budou odehrávat svatební obřady. A to dneska souvisí s tou výstavou, kterou jsme otevřeli ke svatému Valentýnu, Srdce ráj, ale myslím si, že i po ukončení této výstavy budou trvale návštěvníci zámku tady hledat i ten prostor pro svatby a pro svatební obřady. Takže to si myslím, že je dobře a to nejdůležitější je, že to bude sloužit veřejnosti.